Na zdarkuji family, tradičně takto před videem bych vás chtěl přivítat u dalšího videa ze série SAW v Minecraftu a upozornit vás, že pokud jste neviděli předchozí videa se do série, tak teď vpravo nahoře máte playlist této série a doporučuji se podívat, nějak děj této série nemá šanci pochopit. Samozřejmě budu moc rád za 3000 lajků, takže hnedka teďka běž pod to video a to tlačítko znič a nádherně zmodrá. Nezapomeň se přihlásit k odběru a aktivuj si zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno nové video a vždy si ho viděl mezi prvními. Určitě video sdílej mezi všechny své kamarády, ať se dostaneme co nejvíce lidem. Děkuji moc a už jde si video. Tak řekneš nám teda jak dál? Ale dělej! Si pamatuju, chápeš? Myslíš, že si to nepamatuješ? Vymazat myšlenky nebo... Jo, aha, my tady umřem. Já si nespomenu, prostě. Počkej, to nejde. Co budem dělat? Ne. Oni já tady... Jak oni? Počkej. To nejde. Ne, co budem dělat hoši, fakt jasný, to ani nejde, trošku si nepamatuješ nic. Prostě. Víš co, já moc dobře vím, co budeme dělat my dva, ale nevím, co teda fakt budeš dělat ty, protože ježiže, jako, uplní se Andrew, Andrew, klid, ticho, tady, Bruno. Nemůžeme se takhle. Jak je Andrew a Bruno, co, takový jména jste mi neříkali. Dej mi minutku. Počkej chvilku. Máš čas aspoň přemýšlet, a dělej. Sakra, to jsem neměl říkat, no. No já právě taky ne, sakra. Já jsem mu radši, když jsme se sama neříkal nic, že jo. No já jsem mu řekl kuky, jo. Já jsem mu řekl kuky, no, to je moje, to je na přezdívku. Já vím, že jo. Bože, to mi to říkal, že? To jsme podělali, to máme, no, u mě to je jedno, že jo, hlavně ty se slyka prostě, nebo já jsem tě prostě, ježiš, asi tak. Jedno, nic nejde. No tak nemůžeme mohnout jako věř. Bacha na to. No právě. Jestli se fakt nespomněl, tak jsme v hajzlu, chápeš to? No právě. Ještě jsem vám zapomněl říct, že máte 2 minuty, abyste to zjistili. Nebo to s váma nedopadne dobře. Co? Jak kdy... Tíká čas! Co? Zase! Poč... Ne. Jak 2 minuty! Lidi, co budu dělat, co budu dělat! Ty si, vzpomeň si sakra, dělej! Já nevím, nevím! Jožiši! Pojďte, já... Bože, tak rozdělíme se, ty budeš ataku hledat, jmenuje se atak, že jo? No, nemenuju. Já jsem George, ok? George? Dobře, tak jsem si asi s někým spletl. Každopádně, George, ty teda běž tam a budeš se tam jakože, prostě se tam prozlidí. A ty běž, a ty se běž podívat zase do těch záchodů a já budu tady. Ježiši mane. Uši, ne. Sakra. To je špatný, guys. My tady umřem, chápete? On si v trubek bez toho vypustí další plyn nebo něco. Ježiš, to nepřivolávej, tady jsou taky ty ventilace. Ne. Tady kamera, nebo nás vidí prostě. Tady nic, tady taky nic. Ježiši. U těch řetězů není tady něco. Tady prostě nic není. On nás tady už nemůže vidět. George, nemáš něco u sebe? Nedal ti něco nebo tak? Já nemám nic, sakra, nemám fakt nic, kouknu se, počkat. Nemám nic prostě. Co si děláš? Nic? No, nemám. A my nemáme něco? A taky nic nemáme. Tě praška taky nic. Nemám nic, mám jenom u sebe ten nůž a ty vajry. Oši, ne. Vajr. Napadá vás ještě něco, co bychom mohli udělat? Ne, tady nic není, Hoši. Počkej, to je tady. Si fakt nic nepamatuješ. V záchodu se taky fojí krev. Tady taky nic není. Ukaže tam něco? Není. Tady taky nic. Z tebe jsme zřítí, Georgie, hej. Ty si to fakt nepamatuješ. Fakt si to nepamatuje, prostě, už mě nech. To je fakt divný. Ale tak si vem, že nám jde jako o život. Bože. Tady nic. Kámo, kolik máme času? Co já vím, už nebo určitě nemáme. Hej, asi se pomalu musíme smířovat s tím, že tady můžem, guys. Hej, Hoši, fakt musí vás něco přece napadnout, ne? Rychle pryč, pryč! Jo, au, pojďte, to je pohodě. Fuj, co to? Ne, au, to pálí, ježiš, to pálí, bolí zároveň. Hej, Hoši, jestli v tom něco je, tak si říkaj, chápete. Ježiš, mě začíná úplně bolet všechno. Au. Krásně, mám já to rád. Konečně jste prohrál jedno z výzev. Možná vás zajímá, proč máte takový divný křeče ve svalech. Na to mám jednoduchou odpověď. V injekcích, do kterých jste spadli, byly napuštěné jeden. Pokud si nedáte do pekyní protilátky, tak vás injekce pomalu, ale jistě začne rozřežívat zemi. A nezapomínejte, že i mrtví můžou zachraňovat. Hodně štěstí. Jak mrtví můžou zachraňovat?
A počkejte. Co mrtvých a jako proč? Já nevím, co tak chodit. Ježiši. Ahoj, já mám ještě tady. Bože. Musíme jít dál, oši, pojďte. Ježiši. Jdem. Běž, Paka, oši. Vidíte to? Co to? To je sakra. Past. Ono to vystřelilo. Paka. Tam je hook. Počkej. Vidíte počkej. To? Paka, než... Opatrně. Počkej. Hej, to není obyčejná pračka, to toho střílí. Oh, shit. Už tam jsou dvě rány, oši, bacha. Počkej. Tak já tam, hlavně opatrně. Jo, dobrý. A teď ty, Georgie, pojď. Georgie, pojď. Se to zvládnu. Opatrně. Ty máš takový štěstí. Oh, shit. Ty vole, já jsem... Jo, dívejte, tady to už asi bude schytal. Skákání, sakra. Tady to bude asi schytal, jak to přeskakoval. Asi jo. V tom bersek je taky nějaký. Počkej. A co jako teď, co tady, co tady? Ty injekce, rychle, nemám mnoho času. Já začínám chytat křeždou. On neběží odpočet hlavně. Au, ježiši. Už jsem mi to zkuhu hůř. Počkej, co tady? Tady je lopata a kosti. Lopata. Lopata? Co z lopat? Pojď takhle, tak to mě nevemte. Tu lopatu. To se třeba bude hodit. Naši kosti bylo asi rozbitý, jestli nenajdem tu protilátku. O, fuj, ježiši, ježiši. Počkej, tady jsem měl nějaký knihovny. Tady asi nic nebude. Je to něco? Pojď, hledejte, v těch krabicích už něco bude. Ne. Kam tady je zamčeno ty dveře? Ty vole. Uni? Uni? Počkej. Sakra, ale tam už něco bude, přece by to nebylo zamčený. Ale to nepůjde rozrazit. Sakra. Oh shit. Ne. Máte něco, máte... Co? Oh shit. Zkus lopatu urazit ten záh. Ne, to je blbost, to nepůjde. To nepůjde podle mě, ne. Ne, to neskoušej. Zkusme, počkej, co tady? Počkej. On neříkal náhodou něco o těch mrtvolách? To by se co neříkal jen tak, ne? Mrtví pomůžou nebo něco? I mrtví můžou zachránit. No, zachraňovat. Počkej, prohlédněte je! Ale to je blbost, to by... Mrtví můžou, proč by to... Říkám. Třeba je v nich něco schovaný, jo? No ale to bys viděl, ne? Třeba ukáž, třeba tady nic není, tak to je blbost, to musím nějaký hlubší význam. A to je něco ještě? Nic. Ježíš, napravil jsi něco? Co? Ježíš, v pohodě? Ježíš, v pohodě. Jo. Počkej, tady přece ještě, a jo vlastně, počkej. Hlavně nechy tu šipku. Počkej, sakra, já se tam bojím. Georgie, nechceš tam jít, ne? Zvedneš mě? Pojď, tak počkej. Jo, počkej. To udělám. Dobrý. Ale hlavně bacha. Jak se tva stojíš? Jsi odvážný, fakt. To zvládnu. Ale bacha. Okej. Jsi dobrý. Okej. Ještě? Počkej. Je tam něco? Počkej. Prolejtej to, dělej. Tady, fuj, nám nezbývá. Tady, bacha, jo, mezi žebrama něco je, počkej. Cože? Jo, to, jo. Hele, je patrý, bacha, od krev neoklouzneš. Klíče, joši. Dělej, tak to, dělej. Zkus to dveře? Jo, zkus to tady, dělej. Ne, tyhle ne. Ježiši, ne, prosím. Dělej, sakra, dělej. Jo, dělej, běž tam, počkej, a co je tady, Tady nic. Oši, počkej, protilátka. Jehla. Protilátka. Jehla. A protilátka, jo, mám tři, pojďte senka. Pojďte, tady máte jeden. Okay. Nice, já si vezmu. A tady máš ty ještě. A dělejte, pojďte, pěkněte si to. Byli tam čtyři. Tři, dva, jeden, Oh shit. Jo, mě se to bolí. Počkej, shit, počkej, já jsem teďka jsem zvolil trošku... Se točí lava? No trošku se mi povolili svaly, tak já jsem se dopíchal. Jo, Morfium. Jako je to takový, vidím bez mezi trošku. Jo, jinak Georgie, neptej se mě, odkud vím, jak cítím Morfium, ale moje práce trošku. Možná to pojďte teda zpátky, ať to tam nějak nečipí nebo tak. Hele, hlavně se napíchněte o ty hry, co tam jsou. Hoši, stejně, ono asi není co skrývat, musím asi pomoct. Děkujeme. Georgie, chtěl bych se ti omluvit, že jsem na tobě tak na začátku vyjel, ale pohodě, nemůžem ti hele od začátku hnedka věřit, kápeš? Ale... A já se asi omlouvám, že jsem ti řekl svoje jako... pseudonym prostě. To je úplně v pořádku, prostě... já jsem řekl to samý, že jo? Já jsem Andrew, tohle Bruno a... Jo, tak já jsem George. Prostě jsme ti říkali přezdívky z toho důvodu, že naše práce to prostě souvisela... souvisela prostě s nehezkýma věcma. No, možná časem ti to nějak řekneme, ale teďka na to asi není čas. Teďka jsem se těžkýma věcmi. Ale co teďka, teďka už jsme ale dobrý, tady proti... Já se cítím teďka stokrát líp. Tak cítím, ale je to takový, že píchance v ruce funguje. No jasně no, ale tak to je pořád lepší než mi to... No počkej, ale co teďka, už jsme si neprozkoumali. Umedla nic. To je nějaká mrtvola další. Naše si takhle samé dopadlo. Stalo. Ono má úplně nějaký.
Tady v tom už nic není. Ty tady nás zase vidí. No jo, ale tak čem nám to je, že jo? To všude zase kamery, že jo? To je zamčený. A to jsou nám vyzvěděli dveře, takže jako... Ne, tak asi těžko, do železných dveří. Počkej. Tady nic. Hej, a co když do té kamery mu řekneme, že chcem prostě odejít? Fakt? Když jsme splnili všechno. Nebuď naivní, jo? Hej, zase, prosím, by to mohlo fungovat. Otevři nám to, otevři nám ten východ, prosím. Nebuď na... Bože. My jsme splnili všechno. Hoši? Hoši, pojďte se kadě lidi, rychle. Okej. Okay. Počkej, že to, ale že to není. To není exit. Co když tady bude cesta ven? Tady další, tata, pojďte dál, pojďte pokračovat. Jo, jdeme. Ty, a ježiš, ty jehli. No počkej, já to teď jako... Ale už to necítím ten tlak, už mě to ani nebolí. Kde to vůbec jsme? V této místnosti využijte svých zkušeností a materiálů, co jste doteď nazbírali. Hej, takže puzzle. Takže to prostě, to není zas konec. Ale dobrá zpráva, že nemáme teďka limitovaný čas, chápete? To se neumřeme, chápeš? No počkej, ale co tady, počkej, tady na druhé straně je taky nějaká místnost, ale jak se tam, ještě to bych hrabal hodinu, ale půjde, tady jsou mříže. Ale já mám elegantnější metodu. A jo, vlastně, ty máš ty nůžky, že, pořád? Právě. Jo, tak najít to prošmíky zatím. Okej. Okej. Počkej. To, bacha, už tady jsou na mají věc z ventilace, bacha. Zase? To snad nepustí žádný plyn. No tak to by nám přece řekl, ne, přece až tak je férovej. Právě. No, tak jako myslím, že jo. Jdeme, zkusíme to. Počkej, nějaká čestka. Prázdná, sakra. Fuj, tak tady se pěkně zarostly. Tady něco je. Opomže, tady funguje, ukáž? Tady nějaká cesta. Tady funguje elektřina, to se mi líbí. Ano, počkej, tady je slepá ulička. Ne? Ne. To použij tu lopatu. Někde tady. Jakože na ten štěr. Ježiš. Asi jo? Fuj, já jsem to pán fakt hrozně. Mám to zkusit? Tak, George mi dal tu lopatu. Zkus to. Počkej. Já se zatím prozlínu. Pojď, vidíš tam něco? Ale tady asi už nebude úplně, no. Zatím nic? To je bezbytečný, se tady nějak prozlí. Ukáž, i když tady můžu... Ne. Tady, fuj, netopí, ježiši. Nic zaši. Tady nic není. Není tam nic? Zkus tady, sakra. Počkej. Zkus jinde, no. Tady, jo, tady jsem, to se kapu. To dáme. O, tam něco vidím, no, tam vzadu. Tady, já už nemůžu. Tam je světlo, pojď, zkus to. Vystřeje se. Dobře. Tak já to vezmu. Tak jo, vezmi si to ty, dobře, tak. Jo, ukáž. Pojď rychle, už to tam vidíš, jo? Tak. Dělej, pojď. Počkej, tady máte. Co to sakra? Je taková místnost. Hej, úplně. Jo, umělitka. Ale tady je nějaká ventilace, nebo něco nahoře. To malý, sakra. Oslovený. No jo, a ještě tady je jedno fakt, je to úplně k ničemu, sakra. Co tady máme? Je tady páčka taky. A jo, no počkej, ale. Já i máčka nebudu. Víš, jaký máme zkušenosti s páčkama? No, a taky mám zkušenost s tou hrou takovou, že ta hra je lineární. Dorči, pojď se. Půjdem takhle, že nemáme jinou. A já tady Andrew, tak jakože když tak zatáhnu, tak pojď. To zase necháte na mě, jo, ještě. Tak počkej, já děl, počkej. Tak mi z toho nic nespadne na rypách, okej. Počkej, jo, tak ti vezmeme, jo. Okej. Držím tě, a pojď! Ou. Něco to dělá? Nějaký systém, bacha, oši, bacha. Víte něco? Co to? Sakra. Však vidíte, jak s tou sekirou naložit. Právě, že nevíme. Třeba si máme nějak se rozbít. Mám, no právě nějaký dřevo ukopnout? Jdem se zpátky kopnout? Tam nebylo žádný dřevo. To bylo. Co? Jako, co, Georgi? Možná vím, co s tím udělat. Co? Jak to myslíš? Já se vám v jedné věci lhal, ale bál jsem se, že se to fakt stane. Počkej. V jaké věci? Tu sekiru máme na to, aby jsme prolili krev. Počkej. Ne. Jak prolili krev? To nebudem dělat, jsme v tom spolu, hoši, musíme se pomáhat. Jakože... Ale jakože... jinak to neprojde. Jak to jinak neprojde? Kdo ti to říkal? Sám on. Jakože když to... jsi byl na tom křesle? Takže něco... Ano. Takže mě něco jako, si říct, že prostě jeden z nás odsaď jako nevyjde. Hele. Georgi, musíš nám říct celý příběh. Jak ses tam dostal? Na to si nepamatuju, ale pamatuj si tohle. Takže ty se tam objevil prostě v té koupelně s tou maskou na ksichtu. A to si děláš srandu. Třeba po 10 minutách jsme tam jako rožli a došli mi tě zachránit, jako víc si nepamatuješ. Jo, asi jo. A z toho rádia na tebe říkal tyhle věci? To si pamatuju, vím, že tohle mám udělat. Takže počkej, on ti říkal, že když dostaneme do rukou sekeru, tak jeden z nás musí odejít. To mi chceš říct, že prostě, takže jeden z nás v oce nevinde živej.
Hej, jako, porci. Já, to půjde jinak, ne? Porci, já už jsem to pochopil. I mrtví můžou zachraňovat.